Ahoj, děti! Dnes se pojďme podívat na stranu 40, která je nadepsaná D3, a my začneme prvním cvičením. Vyčtete zadání, které je krátké a jednoduché. Počítej. Mhm, počítat budeme příklady, podobné už jsme počítali, tady se dostaneme na desítku, je tam růžový rámeček a potom ještě dál, takže postupně odčítáme 13 minus 3 minus 1, něco vypočítáme a potom tohle odečteme na jednou a získáme nový příklad. Pojďme si to ukázat na dopočítadlo, takže cože to tam bylo za příklad? 13 minus 3 minus 1 rovná se s názorním. 13 a místo škrtání koleček zakrývám mínus 3, dostal jsem se na desítku, mínus 1 a teďka tohle zaplním jedním páskem a to devítkovým páskem rovná se 9. No a co jsem říkal, že tohle dvojí odčítání minus 3 a potom ještě minus 1 nahradím jedním odčítáním. Vlastně prostě minus 4. Minus 4, no a sami jste viděli, že s devítkovým páskem jsem vůbec, ale vůbec nehnul, takže i tento příklad má výsledek 9. 13 minus 4 rovná se 9 a máme zde nový příklad. Takže vraťme se do učebnice a ještě jednou, 13 minus 3 rovná se 10 minus 1 rovná se 9 a teďka tohle odečteme na jednou, 13 minus 4 rovná se také 9. Stačilo jako ukázka? Já si myslím, že ano. Prosím, přerušte video. Ano a za chvíli si ho znovu puste a my si porovnáme řešení. pojďme na to slíbené řešení. Tak trošku to zvětšíme, aby jsme si to, abyste na to pěkně viděli a jdeme. Takže tohle jsme vypočítali společně. 13 minus 4 rovná se 9. Tak a tady jste počítali 13 minus 3 rovná se 10 minus 3 rovná se 7. A stejný výsledek má nový příklad 13 minus 6 rovná se 7. 13 minus 3 minus 6 rovná se 4, stejně jako, tady jste to odečetli na jednou, 13 minus 9 rovná se 4. 13 minus 3 minus 5 rovná se 5. A vznikl vám tady odečtením na jednou příklad 13 minus 8 se stejným výsledkem rovná se 5. 13 minus 3 minus 4 rovná se 6, stejně jako 13 minus 7 rovná se 6. Dále 13 minus 3 minus 2 rovná se 8, 13 minus 5 rovná se také 8. Tohle jste dali dohromady. 13 minus 3 minus 1 rovná se 9 a 13 minus 4 rovná se 9. To už jsme tady jednou dělali, takže fajn. Zjistili jste. Všechny příklady, objevili jste je. Skvělá práce, takže nic nám nebrání jít do dalšího cvičení.